Nevím, proč se objevuju pořád zase tady v tom starém bytě, ale co vím, je, že si převlíknu tohle tričko, protože nechci vidět nebo mít na očích pořád toho potetovance. Takže si tady vyberu něco normálního. Jenže já toho moc nemám. Tak tohle. Tak, teď se podívám, kam půjde. Já budu muset dělat misi gangsterskou a tu chci. Tady na to bych se taky někdy chtěl podívat, co to je, jak se tam dostanu. Ale to snad počká. Sem se nedostanu, nebo nevím jak. Já mám takový pocit, že se tam musím dostat nejdřív nějakou misí, že tam vlezu vrchem. A až pak to jde, a nebo... Nebo jinudy. Ale ještě nevím kudy. No každopádně já půjdu dělat misi, takže buď se seznámím s novým šéfem, nebo pomsta ču. Asi pomstu uděláme nějakou. Je to tady jako první, tak jdu se mstít. Sakra, jsem zvyklý skákat přes zábradlí v tom novém baráku a je to jenom 100 metrů a tam dojdu pěšo. I když já jsem si dostal nějaký auto, jsem si mohl prohlídnout. No, uvidím. Ale tady si ho můžu taky vzít. No. To už dojdu. Těch pár metrů. Ale mohl bych si ještě předtím, kdo ví, co mě bude čekat, třeba se ani nebudu moc odpočinout, že bych si tady vzal nějaký nápojík. Zvýšená síla. Tak, co pak se bude dít? Babka je smutná. I was just stopping by to see if there was anything you needed. I know it's no consolation, but I got a look at one of the gunmen from the wedding. A teď vylítne bába. Now I will find him, and I'll make him tell me who's responsible. Nevylítne. 你揾到佢，你带佢嚟呢度。 你拎佢俾我啊！ 咁，Dobře. Ještě mě napadla jedna věc. Kdybych si vzal... Někdo volá. A on počká. Nebo počká, to mě možná potom vykopnou odsaď. Tak já to radši zvednu. Kádu volat. Sends to clean up. I need an outsider for a couple things. You got Johnny Ratface's number? Johnny Krysák. Ratface? Man, stay away from that lunatic. You give him a job, you're gonna have to steam clean your conscience when he's done. You know what I mean? Yeah, I know all about him. He's my man. I guess you know what you're doing. Ježišmarja. Najděte Krysáka, já musím najít nejdřív východ. No, napadlo mě, kdybych, protože já mám ve skříni totiž oblek, ten policejní oblek, na kterém je vepředu napsáno policie. Schválně, co by se stalo, kdybych si to oblík a šel tady ke gangstrům? Jestli by dělali jako vžebnějc, že s tím ta hra nepočítá. To mě zajímalo. To budu muset vyzkoušet někdy. Takže zase je hledat. 400 metrů. Tady parkuje v prostředku, co to je? Jo, jinak jsem taky trošku zvýšil kvalitu videa. Já, jak jsem to minule zkoušel, tak jsem šel furt s kvalitou níž a níž a níž. Byl menší soubor a menší a kvalita vypadala furt dobře. Ale jak to dostali youtuberáci do ruky, tak to občas v těch rychlejch scénách nevypadalo úplně dobře. Když tam byly třeba titulky, jak byly ohnivý. Tak co je? Teď já už jsem tady 40 metrů.
No, vidíš. Tak, teď musím rychle, zase nemůžu číst, co tam bude. Hey, is this Johnny? Yeah. Friend sent me to you. Works with a lot of movie stars, know what I mean? So I got a problem. Já to prošvihnu. Wait, please, look, I trade diamonds. Down in Central, my partner took off with all our stock. Já tohle to furt nechápu. Diamonds, huh? All I need is someone to recover them. I pay a large fee. Tak ještě tady se nebyl. Okay, what's the guy's name? His name is, Large Bucktooth Cho. He lives at one... Prostě jenom mám klikat náhodně a potom to nějak jde. Jeďte na oblíbené místo, tak já tam jedu. A stejně je to nastavení kvality nějaký divný, protože já jsem si to změnil z toho, aby to udržovalo furt stejnou kvalitu obrazu. Což teda rozhodně neudržovalo. Takže nevím, jako co to je za nastavení. Když jsem třeba zastavil, tak byl perfektní obraz, a jak jsem se rozjel, tak to bylo rozplyzlý. Já jdu blbě, mám takový dojem. Zpátky. Nebudu tady objíždět půl města, když vím, že jedu blbě. Tak tady jsem byl ještě dobře. Proč jsem měl teda v obráceně, to mě zajímalo. Co to mám zase za plečku, probá to nejde ani z kopce. Ne, neubírejte, já chci XP, i když je moc. No já nemůžu říct, že nepotřebuju. Mně se mi hodí všechny ty skilly a schopnosti. No, vemu to radši po směru. Ty bohnu doleva, jsem tam. Kouta, ne? Oh, you love me, baby, I promise. Are you insane? Think of all the money we'll make. This is our future, you and me. Fuck you, asshole. I'm not taking off my clothes for you or anyone else. Asshole. Hele, tady je někde modlírna. No to až tam vzadu. A co, cože to? Proč mi to neukazuje? Pořád ho mám jenom najít, jo. Mám je nechat vykecat. Co když se vykecají a pak zdrhnou? Možná si to přečtu. Aspoň uvidím, jak to vypadne. To dopadne, ne? Vypadne. No, možná někdo z nich vypadne někam. A už byste mohli... To jako se nic nestane. Jenom přestanou kecat. Už jsem čekal teda nějaký lepší věci. Ježíš, mi se zase nedá... Ježíš, pará! Počkej, moment. Co jsi to tady zkoušel? Pojď sem. Narvu ti hlavu do auta. U něj musím si rozmyslet, co s tebou udělám. Takže ty na mě budeš machrovat. Pojď sem. Já tě chytnu. Tady nic. Tak. A motor na hlavu hezky. Tak se mi to líbí. Rychle pryč. Hele, tady je nějaká otevřená popelnice. Ta by se hodila třeba na tebe. Počkat. Nechte toho. Zase neblbněte. Řekl jsem neblbni. Já nejsem ještě rozehraný, protože nemůžete takhle na mě rychle. Tak a mazej si lehnout. Tak dobrou noc. A co ty? Ještě taky někam jít? Ne. Radši tě zabiju normálně. Ještě bys mě udělal. Cípni. Uf. Úplně nula jsem měl. A mě nemůžou takhle z hurta. To tamhle vlaje. Něco tam vlaje. Tak můžu přijít oknem, si budu muset. Ježíš, vy budete chtít taky přes držku, že jo? Jau. Jo, ty máš kudlu. Tak, pěkně do drštičky.
se zpamatoval s tou kudlou? A furt jí má v ruce parchant. Tak. Teď už se nespamatuješ. Abych mu jí mohl zjít, ale nebudu tady zbytečně blbnout. Hele, tamhle modlírna. Co tady tancuješ? Pojď sem. Ten parchant. Já tě chci chytnout. A teď ti chce takhle trošku přismažit ksicht. Ukažte, co to je. Už to prohlídnu. Nebezpečí, vysoký napětí, no máte tam mít kryt? No já nevím, proč to máte takhle jako obnažený. Já chci tam nahoru. Já tam bych měl takhle asi jako vyskočit, hop. Tak. Zamodli se. Já dokonce... Ne, tady asi nemám jít. Když já si vlezu zase dolů. Já si tady někde. Ale mám plno. Jo. Ty hajzle, nevidíš, že jsem... Další? Co blbnete? Kluci, to byla sranda. Sakra, tamhle je zbraň. Si musím vzít. To mi nikdo neřekl, že se tady bude střílet. Utíkej, vem si to. Dělej. Tak zkusíme zpomalenej ten. Já nevím, jak to bylo, sakra, do prčic. Kruci. Tady se nějak dělal. To přeskočím. Možná takhle. Uvidím. Tady budou další, že jo? No jasně. Tak, teď když to takhle přeskočím, tak ono by se to mělo zpomalit. Prdlajs! Já to neumím! Zalez, zalez dolů! A tady se to asi nedozvím. Nastavení, hra, ovládání, to mi ne, ne, to nechci. Chci rozvržení ovladače. To nebude, to je nějaký speciální kombo, co mě učil ten Polda. Já jsem se mezi tím flákal. Přeskoky, levej shift. Do krytu, skrytu, no. Kurňa. Já to neumím teď. Zpátky. No, jako já to úplně nepotřebuji, vyřídí mi bez toho, ale... Chtěl jsem si to vyřešit. Nemůžu tady odpálit nějaký sud, tamhle ten sud nebouchá určitě, tenhle ten. Jich je tady docela dost. Takhle namířím, tak, do palice. Jau. To bylo ale přesný. Teď už ne. Jasně, já ho trefím do hrudníku, on co jako... A jede dál, jakoby nic. Vylez, teď mám přímo na tvoji hlavu zaměřenou a ty se schováš. Tak, no vidíš, že jsem nekecal. Není tamhle ten parchan, co kdyby ho rovnou oddělal? Jestli je to on, asi nebude on. Proč mi tam nějak divně? Ten asi ani nepůjde zabít teď. Musím udělat tady ty páprdy nejdřív, jestli neudělají oni mě nejdřív. Kdybych chtěl něco lepšího, co to tady leží? Ne, mě to nezajímá. Ale zajímá mě to. Co to je? Taký náhradní díly asi jenom. No nic, nebudu se tady s nima párat, budu. Jsi tu hej. Neprůstřelný pampers, nebo já nevím. Do hlavy, jo. Dobře. Tak, tamhle ten je nejblíž. Jsme snad v americkém filmu nebo co, že budeme vždycky jeden střílí, druhý se kreje, pak vyleze ten první, nebo druhý, a
střílí zase, když ten druhý sekre. To je vždycky logika v těch filmech. Já už bys mohl umřít, ale jako... Nemám náboje. Tak ještě dva. Tamhle ten tam čeká furt, to je ten krysák asi. Tak. Jo, už ho napadlo zdrhnout. Tak asi ho musím pronásledovat. Co bych si vzal auto? To bych asi mohl, ale... Ne, to bych nemohl. Škovy zraky. Ale mohl jsem si tady vzít ten samopal, tamhle leží. Můžu se nějak rejt? Můžu i tady, dobrý. No, nechal jsi mě hezky zamířit, ty jsi ale blbej. Mohla by tady být někde nějaká bomba, kterou bych odpálil zase. To bylo úplně vedle. Mě trefil. Hrozník jeden. Tak. Co to bylo? Nějaký kung fu samopal. Jsme to dostali v obásy. Takže on chcípne hezky. Ježíš, tamhle ty další. A další. Ježíši Maria, kde se tady beru? Potřebuji klid, abych si sebral nějaký zbraně. Ještě mám náboje dobrý, takže zabiju ještě tamhle toho nahoře. Možná. Sejmul jsem ho. Nesejmul, já jsem si to myslel. Můžu plejtvát. Dobrý. Tak, teď. Teď si tady nemusím. Já si nemůžu vzít oboje. Bude ale méně přesný. No, nevadí. A sakra, jak... Kdybych si na to vzpomněl, to bylo takhle, pak vyskočit. Možná nějaký tlačítko nebo něco, nevím, sakra. Ježíš Maria, tak teď, když jsem chtěl střílet, tak on ujede. Zlikvidujte posily. Zlikvidovat posily, já nevím vůbec kam jedu. Jedu dobře, dobrý. Pravým zamířím. Dokola. Tak. Tak. Jo, motorkáři to tady budu taky zkoušet, tak do přední nohy, co chtěl na to. Mňahaha. Tak pomalu je málo, ale potřebuji víc. No to hodí držkopát a pak to vybouchne, aspoň ta motorka teda. Tam je ta motorka. Blbě zahnula. Je, moje cestička. Ježiš, si dám do hlavy. Jsem se chtěl pořádně zamířit, tady když jinak nedáte, tak vás udělám. Ne. To prčic. Doufám, že mi neujede. To už, že mi ujede. Můžu si vzít auto aspoň. Dělej, ježišmarja, ty se s ním vybavuješ. Jeď, šlápni na to. Plnej kotel, dělej. No, už mi to neubývá. Ten čas tak dobrý, tak můžu jet v klidu. Jako na výlet. 30 metrů, asi tudy. Můžu koukat na mapu. Tak, teď mu skočím na hlavu. Jsme trošku pomalejš. A někde, kde je rovina, abych to zvládl. To šlo? Nešlo. Moc daleko. Mám do ženu. No to jede rychle. Já na něj nemůžu skočit. Jsem moc daleko. Mám blbý auto, vůbec nejede. On jel tak hezky pomalu, byl připravený. No a teďka ujíždí. Co to dovoluje? Nechce zdrhnout normálně. Hele, jako máš chápat, že na tebe mám skočit. Myslel jsem, že jsi tomu rozuměl. No mi chce... Vlastně... Proč ne? To je tak blbý, že musím koukat na tu mapu, kam on... No, až to ztrácím, jasně. Kam on jede. A ještě jedu v protisměru, že jo, protože je to kratší.
zlatá navigace na silnici nebo nad silnicí nebo někde jinde než úplně tamhle v rohu v mapě. Jsem to chtěl vzít tamhle tu uličku úplně vpravo. No a on nedoženu, on ještě ujede. Jsem prováhal tu chvíli, kdy on jel pomalinku a čekal na to, že na ní naskočí. No tak teď jsem to mohl jít úplně jinudy. No to můžu zrovna vzdát a radši to opakovat. Jenže já to budu opakovat určitě od té přestřelky, to je blbý. Tady radši 3 hodiny budu jezdit a stejně ho nedoženu. To je lepší nápad. A ještě budu tady snižovat si XPčka. Sem. Ty budeš. On jede na dálnici. Ne, to není dálnice, to je tohle tlustá silnice. No to nemám. Nemám šanci. S tou popelnicí. Kdybych se mu tady nadjel takhle. Tak stejně nemám šanci. Můžu jet rovnou dozadu. Budu tam rychlejší u něj. Zadu. A nejedu, to nemá vůbec smysl. No tak ještě jedu, no. Ztrácím cíl. Kdybych nikam nejel a čekal tam, kde on byl, tak jsem na tom byl možná líp. Hele. Kam on zahne? On zahne sem, nezahne. Zahne sem, nezahne. Tak já tam zahnu. No to bych se musel trefit, já se zaseknu i v ochodník. Mňau. No. Jde jak magor. Možná na té motorce, že by to byla rychlejší, tak tam bych ho asi dohnal. Já jsem ho dohnal i na tom s tím autem, že jo. Jak tudy může prokličkovat? On se někde zasekne. Ale už se skoro zasek. Zpomaluje. Už zase zrychlí. Co bych ho trochu provětral tady. To poškodím. Tomu kolo. Co na to? Průstřel pneumatiky, tak se mi to líbí. Tak, ty parchante. Ty vada, on jede furt. A tady dostanu nějaký XP. Ježišmarja. No jede jak magor dál. I bez pneu. To je podvod. Aspoň, že zahnul do města, tam mám aspoň nějakou šanci ho dohnout. Nebo se má šanci se zaseknout. Musím blízko k němu, aby se mu tam objevoval ten provoz, co je kolebně hustý. Kam to sakra zahnul? Ne, já to pojedu ještě tudy. Zahnu až tady. No, jsem nemusel. Teď tady asi někoho zajedu. Tady se zastavím úplně, dobrý, to jsem přesně chtěl. No, takže já tady budu takhle asi hodinu jezdit. Já bych to dal znovu, ale teď, když jsem si nabral ty expy za to, že jsem mu zničil auto, který mu jede úplně stejně rychle, jako kdybych ho nezničil. Tak bych si je chtěl taky vyzvednout. To dokončit. My stejně teďka už ujede, takže to je jedno. Neujede. Podle mě on bude jezdit úplně stejnou trasou. Možná. Já tady za ním jezdím úplně zbytečně. Blbě, že já ho musím ukrást. To je složitější, když já nedoskočím tak daleko. Paní s tím fichtlem. Zase ne. Ta hra podvádí. Tady jasně zdokumentovaný podvod. S prostřeleným kolem jede jak magor. Což je nemožný. By tam plaval jak na lodi.
No tak tady vidíme, že je to zbytečný, takže můžu udělat pár věcí. Ta první věc je, že se vemu jiný auto. Začne pršet, to je přesně to, co tady ještě chybělo. Šimareon je oproti mně přímo. Tak tady nečumte, když nechcete být zabitý. Ty stojí, čuměj, nechaj se zajet, viděj, že tady jedu jak blázen s rozsekaným autem. Čumí tam, neskočí do škarpy. Já nevím, kdo je to učil chodit po světě tady. Tady je nějaký parkoviště, samozřejmě všude za mnou. Kdyby se aspoň někde vysekal, jenže já než tam dojedu, tak se vysekám taky, takže úplně jedno. Ne, já to prostě nevzdám. Rozčuje mě to, ale nevzdám to. Tamhle je parkoviště. Na tom kruháči. Jdu tam. A dělej. Ježišimaria, zase mám tu zbraň. A zase nevím, jak mám sundat zbraň. Ale bože, teď mi to tady někde ukazovalo, teď asi, že jsem myslel, jak mi to neukazuje. Tak mi to failne, no. Protože neumím zatáhnout zbraň. Šipka dolů to není. To je vyndání zbraně. Šipka nahoru je telefon. Ani se to nenaučím teď. Ach jo, neumím zpomalit záběr, když vyskakuju za překážkou, neumím zatáhnout zbraň. Já nevím, co já umím vůbec. Umím prostřelit pneumatiku. Musím to tady rozsekat co nejvíc. Musím daleko, 8 metrů v oba. Je tak dobrý. To byl civilista, ale to tady nemá mota. Tady to trochu rozsekám. Potřeboval. Prostřed všechny pneumatiky. Ta motorka taky nějak moc nejede rychle. To tam nějaký. Ne, hlavně se nevysekej, prosím tě. Pomalit a čekat na mě ještě. Takhle přeskočím a ukradnu tě. No, to je hezký, dostal jsem achievement, jenže... Nevím, jestli mi to dalo ty body za to, že jsem ho zničil trošku. On tě zabijal. Musím si dal trošku číst, ať vím, o čem to je. Jo, nic mi neřekneš, dobře. No, už se dohádali, že už ho jenom dovezu k babce, toho naporcuje. No, tady je zrovna modlírna, ale tady za tou zdí, to už víme. To daleko, 500 metrů. Klídek, já jsem se nestihl pořádně ani pomstit, najednou jsem ho měl. Potřebuju se naučit to schovávání zbraní. Logicky by to mělo být, že když dolů ji vytahuju, tak nahoru ji skrývám. Ale bohužel to je jinak. Tak, teď ho naporcuje. No jo, je to tady. Osama. I don't know what this guy told you. Winston 四个人你就喺嗰度. Fuck! 但你话俾我听边个叫你做啊? I don't know what you're talking about, you crazy old bitch. Please. 喂，你而家应该走. V této situaci bych jí asi nenadával. Don't leave me here. She's fucking crazy.
A myslím, že mu to už víc uškodit nemohlo. Tak, zkušenosti u triády. No, trošku se to zvedlo. Takže... Dej mi tu zbraň. Oni mi ji sebrali. Já se to nenaučím, já se ještě podívám do nastavení. Tohle by tam mohlo být. Nastavení, rozvržení ovladače. Otevří telefon, šipka nahoru, levá myš, pravá myš. Zemník je hodit, jo. Ečko, tím by se taky možná mohl zpomalovat ten přeskok. Kolečko myši, přepnout režim střelby, no takže tady zase prd. Tak. To by bylo, objevilo se tady něco novýho. Jo, tady nějaká laskavost, zastavení konvoje. Na to se teďka vykašlu, když jsem tady u té mise a jdu rovnou na další. Seznámím se s novým šéfem. To chci být já přece, nový šéf. Tak 130 metrů. To je tady, Bam Bam Klub. Winston's gone. Right now, we gotta stick together. We just can't let the 18K get away with this. What makes you so sure it was 18K? We all saw them. They were definitely 18K. Even stupid Jackie knows that. You ever think maybe they were just trying to look like 18K? Look, we've had a few skirmishes with them lately, but nothing major. It doesn't make sense that they would do something this big. Těžkovi zraky. I don't know, but I'm gonna find out. No, dobrý, no. Takže to můžu ukončit a pokračovat příště, protože nejdřív počkat. Jsem tady jménem pana Leeho, předpokládám, že osmíčkový Lee už jste slyšeli. To je další šéf, Sonny, Rudý drak. Dobře, co pro pana Leeho můžeme udělat? Rozhodl se, že prozatím můžete pokračovat v operacích pro tuto oblast. Ale procenta placená panu Winstonovi půjdou odteď panu Leemu. To je zajímavý návrh. Tam jsou ty stoly, ale já mám pro pana Leeho protinávrh. Ocenil bych, kdybyste mu tlumočil přesně slovo od slova. Uděláte to? Mám zlutou pistoli. Řekněte panu Leemu, aby se lidi drželi mimo naše skurvené území, na oplátku je necháme žít. Myslím si, že tuto nabídku neschledá jako uspokojící. Já si myslím, že to shledáte. Vyprovoďte našeho hosta ven. Toho budete litovat, vám slibuju. Takže on si k nám přileze. A ještě nám bude vyhrožovat. Bych mu to asi vysvětlil tou kulkou do hlavy, on je moc měkký. No a teďka mám zlatou pistoli, a vy to nevidíte. Aspoň se můžu natrénovat jí schovat. A vy to nevidíte z jednoho prostého důvodu. Čím jsem to mohl dělat? Backspace, to je blbost. Enter, blbost, shift. Kontrol, alt, mezerník. Škovy zraky. Já jsem vykop dveře. To já nechci. No já nemůžu ani. Já to musím vypnout. Ne, nemusím to vypnout. Můžu to takhle pauznout. No ale co se stalo, aby jsme se k tomu dostali? Takže já jsem na pozadí stahoval novou verzi Unreal Engineu. A jakmile se to dotáhlo, to bylo teď, když zmizel v obraz, tak to hodilo Windows hlášku, že se to musí spustit jako správce nebo nějaká taková kravina, která se objevuje vždycky, když něco instalujete systémovýho a chce to hrabat do systému, tak musíte dát ano. A jak se ta hláška zobrazila, tak mi to tu hru překrylo. OBSko tu hru ztratilo, takže se tam objevilo černo a teď už se tam místo toho černa nic neobjeví, o tom už jsem mluvil několikrát. Je to asi jenom u téhle hry, ale prostě tady, jak tu hru přepnu třeba do okna nebo někam jinam,
a zpátky, tak už se tam ta hra nikdy neobjeví. Teďka musím vypnout OBSko, zapnout ho a než naběhne, tak kliknout do hry a být na full screenu. Pak se tam objeví. Pokud to udělám nějak jinak, tak se tam neobjeví. Takže já to musím teďka ukončit a znova to nakopnout. Takže hned jsem zpátky, ale možná ne úplně hned. V záznamu.